Tak teď tam zadám hodnoty a ty natočíš, jak se to rozsvítí. Tak tam, no jasně. Jako tam Zvolíme první kanál a dáme tam malý výkon. Malý výkon tam malý. A rozsvítil se první kanál s malým výkonem. Teďka zkus zvětšit výkon na tom prvním kanále. Jo, teďka to začalo šajnit víc. Tak ještě můžu změnit kanál. Tak ho teďka vypni ten první. 0V. A teďka se nám to vyplo. A dej tam třeba třetí kanál. 50 W. Rozsvítil se třetí na vyšší výkon.